já jsem. Karel je tím typem, co nemá problémy. Vítězí vždy vtipem, vždy je kouzelný. Kde pak náš Karel? Ten to má dobrý. Kde pak náš Karel? Ten to má dobrý. U všech je oblíben, sympatie sbírá, je k tomu předurčen. Kde pak náš Karel? Ten to má dobrý. Kde pak náš Karel?